Ahoj všem, vítám vás u prvního twirlingového tutoriálu. Na úvod bych jenom ráda řekla, že tato videa jsem se rozhodla natočit až po tom, co mi hodně z vás psalo, jestli bych něco takového mohla natočit. A nebylo to jenom tenhle rok, ale bylo to už loni, předloni. Ale doteďka na to nikdy nebyl úplně čas, kvůli škole, kvůli soutěžím, tréninkům, seminářům. A teď jsem si řekla, proč ne, proč něco takového neskusit natočit a neskusit se zdokonalovat každý doma. Takže dneska bychom se podívali na první cvik, o který jste si nejčastěji psali, a to byly Fujimi Rollsy. Co se týče Fujimi Rollsu, tak je asi nejdůležitější držet si hůlku pořád ve vertikálním náklonu, to si potom ukážeme spolu. Hůlka musí být pořád vertikální a toho docílíme právě tím, že se budeme hodně přetáčet, takže budeme používat nejen hůlku, ale i tělo, a to si také ukážeme. Ještě bych ráda řekla, že rozhodně si tady nechci hrát na někoho, kdo všechno zná, kdo všechno umí a spolkl veškerou moudrost světa, ale myslím si, že už to nějaký ten rok dělám a za všechny ty roky už jsem si vyslechla několik návodů, nejenom u nás, ale i v zahraničí, na různých seminářích, kempech, a tyto zkušenosti bych ráda předala dál i vám, kteří se snažíte trénovat doma, alespoň podle videí. Takže nejprve se musíme naučit pravý Fujimi a potom můžeme přejít na ten levý a pak je zkombinujeme a máme dva Fujimi Rollsy. Pravý může být pro někoho možná jednodušší, záleží, je to individuální, ale většinou se začíná tím pravým a pak jdeme na ten levý. Co možná, čím byste měli úplně začít, je tento Rolls. Takže jenom přetočím hůlku přes hřbet. Když mám hůlku takhle svisle, tak teď skrčím ruku. Je to jakoby úroveň ramene, jenom hop. Skrčím ruku. Když se mi hůlka vyhoupne, takhle, tak se přetáčím dozadu. Levou nohu mám, to asi úplně nevidíte, ale levou nohu mám vepředu a jenom přenáším váhu a otáčím se dozadu. A co je nejdůležitější, co se týče těla, je, že vlastně musím začít boky dopředu. Boky začínám dopředu, přetáčím se a skončím a moje boky jsou zase dozadu. Takže často na soutěžích vidím třeba, že někdo dělá Fujimi Rollsy a dělá je do strany, do boku. Jo, takže se jenom přetočí a potom jako důsledek toho nedotočení se právě nemají hůlku vertikální, ale mají náklon křivý. Takže ukážu příklad. Jo, toto je potom špatně. Správný Fujimi Roll by měl být opravdu zepředu až kompletně dozadu. Začínám. Přetočím se. A právě protože se přetočím, tak potom ta hůlka je pořád vertikální, což je správný sklon. Ukážu ještě ze strany. Další důležitou věcí je vždy začínat z prostředka. Začínám z prostředka hůlky, udělám rolls přes hřbet. Když mám hůlku svisle, skrčím loket, jenom takto. Hůlka se mi dostane na loket. V momentě, kdy se zvedne, tak se začnu otáčet a na konci chytím. To samé je potom v levé ruce, kdy začínám jakoby ze zadu a jdu. Vyhoupnu, když se vyhoupne, otočím se a nechám spadnout. Pokud se chcete naučit Fujimi, možná by bylo lepší mít zvládnutou houpačku. Umět tenhle pohyb loktem, protože dělám vlastně něco podobného. Vyhoupne se mi hůlka, jako v houpačce, teď se začnu přetáčet. A když jsem vzadu, tak už mi hůlka jenom doroluje zpátky. Jo, takže možná je lepší začít opravdu houpačkou. Houpačkou a potom to samé, co dělám, tak je Fujimi. Co se týče této ruky, tak na začátku nemusí být úplně napla, protože nikdo nezačínáme takhle úplně, ale může být trošičku skrčená, odsaď začnu a pokračuju dozadu. Takže není nutné začínat s nataženou rukou, ale trošičku může být skrčená a pokračuju Fujimi.
Na co byste se měli dál zaměřit, je určitě ruka, že když pominu hůlku, ruka dělá tento pohyb. A všimněte si, že ruku mám opravdu zavřenou, že to není, že bych jí měla takhle, ale opravdu hodně, hodně těsně zavřenou. A loket mi nikdy nemíří do země, ale trošku vždycky vyzvednu právě nahoru. Začnu a trošku mám loket nahoru a na konci trošičku zase vyzvednu. Nemůžu jít dolů, protože kdyby byla dolů, tak ta hůlka sroluje a spadne. Takže na konci musím naopak ten loket zase trošičku vyzvednout a jít. Další častou chybou, kterou tvrdleři dělají, když dělají fujimi, tak jsou ruce. Jo, můžete si všimnout, třeba já potom sdílím nějaké, nebo dám sem do tohohle videa nějaké fotky. Na všech soutěžích se snažím mít ruce opravdu takhle, protože často i na seminářích vidím, že holky se tak soustředí na hůlku, že právě mají ruku třeba takhle, nebo prostě nedávají si na to pozor. Takže už když se to učím, měla bych už od těch základů úplných mít opravdu ruce krásně prsty u sebe a vypadá to mnohem, mnohem líp. Ukážu rozdíl. Nebo někdo dělá oblíbené ruce takhle v pěst. A nebo ruce tak, jak mají být. Když se naučíte ten pravý fujimi rolls a budete se učit i ten levý, můžete zatím zkoušet jenom tohle. Začít můžete také takto. Chytím, otočím se. A možná nejčastější problém lidem dělá, co se mě i na seminářích ptají, právě to napojení těch dvou fujimi rollsů dohromady. Ukážeme si to zpomaleně. Dělám pravý fujimi. Když jsem vzadu a hůlka padá a je takhle svisle, tak v momentě, kdy je takhle svisle, tak přidám tenhle loket, naberu a když mám na tomto loktu hůlku, tak pokračuju už klasicky levým fujimi a zase dopředu. A všimněte si, že i když dělám ten pravý, tak tenhle loket mám pořád, trošičku lokty mám nahoru a pořád těsně zavřené. Já většinou osobně učím to napojení tak, že si zkusíte tento rolls, akorát ho zkusíte z druhé strany. Takže to zkusíme z levé ruky. A to je vlastně to, jak napojím tu hůlku na druhý loket. Takže udělám z levé ruky tento rolls a je to jako když udělám z tohohle fujimi tu sem a pokračuju ten levý, tak je to vlastně tenhle rolls. Takže udělám pravý fujimi, teď jsem vzadu a teď je to jako kdybych udělala tenhle rolls a pokračuju na levý fujimi. Můžete možná z začátku, když už umíte ten pravý a chcete se naučit to napojení a ten levý, tak můžete začít tímhle rollsem a z toho zkusit udělat ten levý fujimi. Takže můžete trénovat jenom tohle a zase dopředu.
No a potom, když se naučíte oba Fujimi Rollsy, jak ten pravý, tak levý, tak můžete vymýšlet nejrůznější kombinace, což je moje oblíbená činnost, vymýšlet si různé kombinace z Rollsů. Takže například. A nebo můžete k Fujimi potom připojit cutback. A nebo cutback s popem. A nebo cutback s popem a zase pokračovat na další cutback. Takže cutbacky si dáme zase někdy třeba příště. A teď trénujte Fujimi. A na co se podíváme zase příště, tak to budou elbow popy. Tyhle. A potom si dáme nějaký návod taky na Monster Roll, to byl takový, na co jste se nejčastěji ptali. Takže makejte a kdybyste měli nějaké dotazy a potřebovali poradit, tak vy určitě neváhejte napsat. Tak já mám ráda rollsy obecně kvůli tomu, že se dají dělat prakticky všude. Nepotřebujete tělocvičnu, což je teďkon výhoda, můžete cvičit doma, můžete cvičit venku, kdekoliv. A jestli můžu poradit, tak nesnažte se hned být rychlý. Je důležitější v tomto případě technika. Když se naučíte správnou techniku, tak potom za pár let prostě už je to pro vás jednoduché a pak můžete zrychlovat, pak můžete být opravdu jako Aneta Lušero a další světové hvězdy. Takže nejprve se opravdu soustředíte na techniku a potom až zrychlujte. Já i svým studentům radím, aby rollsy nedělali rychle, protože právě v té rychlosti jsou tu nepřesnosti, jsou tu chyby a toho se můžete vyvarovat. Takže makejte a rolujte. A jestli máte ještě nějaké nápady, s čím byste chtěli pomoct, nějaký další prvek, tak mi určitě napište a něco zase vymyslíme.